A nyní dovolte, abych pozval své milé hosty a velmi milé kolegy Tomáše Vorla a Milana Steindlera. My jsme Tomáše Vorla a Milana Steindlera samozřejmě pozvali jako představitele divadla Sklep, který slaví asi 145 let výročí nebo kolik. A 45 nejméně. 45 nejméně, oba jsou režiséři, oba vlastně i herci. A dneska, pánové, slavíte, teda vy slavíte už delší dobu, jak jsem si všimnul, že jo? Od Milan slaví, co ho znám, od 13 let. Já vím, tak pod vlivem. Ty jsi s tím měl vždycky trošku problém, ty jsi byl malinko disciplinovanější, než třeba takový typ jako Milan, že jo? No takhle, na mě si vždycky stěžoval. Já se domnívám, že to je alibismus od něj, ale nicméně měl takový tendence být řádnej. Pravda jako. Je, ano, měl tendence být řádnej, ale pravda je, že výkony jsem podával slušný. Mě přivedl do Sklepa David Vávra, s kterým jsem studoval gymnázium u Hradní a potom stavební fakultu. A tam jsme teda moc nestudovali, spíš jsme chodili do hospody tam za roh a tam jsme vlastně napsali takovou první hru sklepovskou. Ano. A David říkal, že má takový divadýlko, že hraje s jedním takovým člověkem a že bychom mohli dělat vánoční besídku. Ano. A řekli jsme ještě našim kamarádům z gymnázia v Ohradní, a kteří hráli tu hru, ta se jmenovala pověz, Milane, pomoz mi. To se nepamatuju, jak já to mám vědět. Jak to bylo? On byl střízlivý a mě se jak ptá. To bylo u Kaštaru, o založení sociálně demokratické strany? U Kaštaru, ano, to si pamatuju. No, mě stačí ťuknout, ale musí se. A ty jsi tam hrál, co jsi tam hrál? Předsedu určitě. Předsedu? Já jsem tam hrál pana Vorla, který si nakouřil pěnovku. A to byla vlastně taková první hra Sklepa. A potom ta tradice těch besídek se opakovala každý rok. No počkej, ale to už mluvíš o té fázi, kdy už to bylo takový trošku jako etablovaný, protože začátek úplně jste měli s Vávrou nějaký básničky takový vaše. No, tak já jsem si psal na piják takový básničky, ačkoliv jsem byl áčák, no. Což je potřeba podotknout, pač áčáci David jsou lepší vždycky než béčáci. Já byl taky vždycky áčák. No, s kamarádil s béčákem Davidem Vávrou, který taky si psal různý takový ptákoviny a později to David nazval puzení, že jsme puzení, měli puzení. Něco ze sebe lepší, dostat, no. A z toho vlastně něco ze sebe dostat, ale ve skutečnosti se ukázalo, že jsme měli taky puzení něco do sebe dostat. No při tom puzení ven vlastně bylo potřeba zároveň dostat něco do sebe. To bylo taková překvý spojení příjemného s užitečným. No ale my tady máme hele pár ukázek, pokud je poznáte ještě, že jste to vy, tak se na ně podíváme. Já si pamatuju první repliku Milana, když jsem poznal Milana, tak on mi říkal, 120 piv má na mě vliv. Počkej, on to už pustil, nevím proč, tak spotline. Přichází nová a kulatá Schoda Henline. Schoda Henline. Tady jsem si hned říkal, to by už dneska nešlo. Nejen kvůli české televizi, ale kvůli politické korektnosti, protože první, kdo by se zbouřil, by byli český novináři, že to je politicky nekorektní. Nemáte takový pocit? Škoda Henline, že by neprošla? No, asi by neprošla, no. My jsme měli takovou scénku taky v tomhletom duchu, která byla zase týkala se, a mělo to být v pořadu o postižených, a bylo to o Rómovi, který je postižený úplně vším. Mm-hmm. Je mentálně postižený. Prostě kompletně postižený. Ano, je homosexuál a ještě ke všemu sudeťák. A to řekli, že když se to natočilo, že to je nekorektní. To už by bylo nekorektní. To už je. No, ale my máme tady další ukázky. Tohle to by politicky korektní snad bylo, protože to je takový tvůj stand-up. To je z besídky, ne? Jsem pavkyně na dálkové tratě. Plavu především v bazénech
korytech řek. Měl docela hezkou postavu, Milane. No tak sportovec, že jo. Sportovec, no. Tak sport... to je, on je to teda, nevím, jestli se to může pouštět, protože on je to vlastně reklamní pozad, on je to teleshopping, tohleto, podstatě, poněvadž ano. To je propagace takového zdravotního nástroje, který se jmenuje Kosmopisk. No, je tam ale patrný. Tak to dovysvětli, když už to nakous. No, no, tak to je, Kosmopisk pomáhá prostě plavcům udržovat jednak vodorovnou polohu na hladině, protože, a zároveň teda hlavně pomáhá od bolestí páteře, protože když si ho plavec připne, tak jednak mu během plavby třeba dálkový v kanále La Manche, nebo tak pomáhá filtrovat plankton a drobné rybky a tak dál. A zároveň to prostě tak strašně bolí, že zapomene na to, že ho bolela páteř. Jo, jo. Tak. Já když jsem poprvé přišel do sklepa tak, a viděl jsem Milana Steindlera na jevišti, tak jsem si říkal, co to je za tvář, co to je za člověka, ten je, ale to jeho herectví a to bylo tak neuvěřitelný, ten byl tak vtipný a úžasný, že jsem si říkal, to je nový Menšík, jo, to je genius, jo, a tak jsem... A ty jsi něco předtím pil, nebo... No, já jsem samozřejmě byl taky pod vlivem, neustále. Ve sklepě jste museli být pod vlivem, protože tam platilo Milanova věta, znovu ji zopakuju, aby nezapadla, 120 piv má na mě vliv. To byla Milanova hlavní replika v divadle Sklep. Takže já jsem musel být pod vlivem, jinak bych tam vlastně se neprosadil. A já jsem říkal, Milane, hele, já půjdu na FAMU, budu režisérem a... Já z tebe udělám nejlepšího herce v Čechách a budeš mi hrát jenom v mých filmech. Nesmíš hrát jiný filmy, on říkal ano, slíbil mi to, že nikde nebude hrát, jo. Pak to nedodržel. No ale za to, jak ty... jsem to měl dodržet, když si to nepamatuju, prostě jsem to slíbil. Pak přišla mě Chytilová, po skoro 20 pivech. Na mě, ze mě vytáhl nějaký slib a teď jako to uplatňoval, že toho omlouvá jedině, něco slíbil. Toho omlouvá, že byl pod vlivem. No. No počkej, ale tak to máš i na druhou stranu. Ty, kromě řady filmů, pak máš tu svoji sérii, která myslím bude pokračovat, to je to Cesta z města, Cesta do města. No to už je návrat... dávno potom, to už... No ne, ale no. Takhle se to blbě takhle vyjmenovává, no. Protože se to plete. Ty to víš přesně, jak to jde? Nevím. Z města, Cesta z města je první. Cesta z města? Cesta do lesa? Cesta do lesa. A teď ano. Bude cesta z lesa do města? Teď bude, cesta domů. Cesta domů. To chystám. A tam by Milan taky měl hrát, protože už mezi tím vlastně to naše nepřátelství a ten náš alkoholismus už pominul. Takže už jsme se zase zkamarádili. Já jsem s ním rok nemluvil, když vzal tu roli u té Chytilovy. Jo, a je Tomáš Hanák. Jsem to bral jako takovou zradu, jak může někdo točit o sklepě, jak může Chytilová, která sklepu nerozumí, nějaký kopyto sem, kopytem tam. Když to ty vůbec... si udělal... Ona ta Chytilová byla sympatická ženská asi, nebo no, co? Protože můj otec taky říkal, já bych svůj barák nikdy nepůjčil filmařům, to sliboval mojí matce. Hmm. A pak mu zavala Chytilová, jestli bychom nemohli u nás v baráku natočit nějakou scénu. A otec říkal, no tak, ano, tak když je to ta paní Chytilová, tak, jako, ta paní Věra, tak jako jo. Jo, jo. A on vždycky ještě navíc říkal, hele, dělejte si, když odjížděli na chatu, a my jsme tam dělali mejdán, vždycky říkal, hele, dělejte si tady, co chcete, ale nechci, aby někdo, kdokoliv, teda, spal nebo cokoliv provozoval v mý posteli. A samozřejmě ta Chytilová se mnou točila postelovou scénu v jeho posteli, že jo, potom. Ty s Chytilovou v posteli si točil scénu? Ne. To leda v český sodě, ne? Herečkou Renatou Becerovou, to je krásná holka. Jo, tak to jo. Krásná holka. To s náma hrála. Akorát, že Chytilová chtěla, aby při té erotické scéně říkala najednou do záběru, udělej tygra. A to křičela na tebe nebo na Becerovou? No na mě jsem, já jsem pochopil, protože pak říkala ještě, abych udělal slona, tak jsem pochopil, že to je na mě asi jo, takhle, z nějakých důvodů. Můžu na to navázat? Navaž na to. Jak Milan říkal, že tím alkoholem se vlastně utužovalo to naše přátelství v tom sklepě, tak já spíš mám opačný pocit. Mě ten alkohol a vlastně ta taková ta bezbřehost, nebo jak to mám říct, rozbředlost toho sklepa,
jako vadila. Tam nebylo možno napsat a zrežírovat nějakou hru, aby držela. Protože nikdo se to nenaučil, prostě všichni byli pod vlivem. Kdo byl pod vlivem nejvíc, ten byl na přední forbíně. A když zapomněl text, tak zahrál zpěbla Hurvínka, že jo. Takže tam nebyla možnost koncepce žádný. Ano. A vlastně to mě dovedlo k tomu, že jsem odešel ze sklepa, že jsem si říkal, tohle není pro mě už, já chci nějakou koncepci režírovat to, takže jsem šel do té Mimozy a Minolá jsem tam nechal samotného. A teď přichází do film, do kin, znova, teď přichází do kin film o divadle Sklep, tajemství divadla Sklep. Sklep, ano. A tam se popisuje vlastně ten systém té práce a samotně mě to překvapilo, když jsem ten film viděl, protože tam je to popsaný vlastně tak, že ten chaos je vlastně ten systém, kterým se pracuje. Ten princip. Ten princip. Já říkám vždycky, že aspoň 10 minut po začátku představení bych chtěl vědět, co se bude hrát. No, což máš právo. A tím se stává každý to představení vlastně svým způsobem napínavý, nejenom pro diváka, ale i pro herce. Ale Sklep měl vždycky jednu krásnou věc, že on, a to já na to měl hrozně rád, často velmi dobře ironizoval právě i to, co se dělo v těch médiích, v těch televizích, ta zábava a politika a tak dále. A teď je ta nepříjemná otázka, která vlastně platí i pro mě, i když já ve Sklepě nikdy nebyl, jestli už nejsme trošku to, z čeho jsme si dřív dělali srandu? No, takhle, ono jsou věci, které vlastně už nelze překonat, jo? Protože jak u nás existuje taková ta tradice těch komických dvojic, jako býval Voskovec, Verich, Suchý, Šlitr, Šimek, Grossman, Dvořák, já a David Vávra, že jo, a tak dál, tak teď přichází prostě další dvojice a to je Zeman a Ovčáček a vlastně my jsme se... Na to nikdo nemá už. My jsme se pokoušeli v divadle je nějakým způsobem jako třeba parodovat nebo tak, a to není možný, protože jejich humor vlastně není vůbec možný překonat. No, oni už jsou tak daleko, že to nejde. Je pravda, že my jsme vlastně v tom našem divadle neměli ty ambice a možná právě proto, že jsme neměli ty ambice, nás přinutilo jít na veřejnost vlastně ta okolnost, o který se teďko v poslední době hodně hovořilo. Neměl bych to zdůrazňovat, ale je to třeba říct, že my jsme hráli v tom sklepě v domě babičky Davida Vávry a Pavel Auerbach, náš spolužák, ji načúral do zavařovacích sklenic, takže babička řekla ven ze sklepa. A tím jsme museli vylíst na veřejnost. Na veřejnost. To je takový, jakoby, dneska už vlastně... Ale vidíš to, kdyby Auerbach nechcel, tak jste tam hráli do dneška. Čili on je taky má zásluhu. Velkou, ale to je osud nebo náhoda, ale nebyla to ambice. No, ale je to tak. Od toho Auerbacha to tenkrát bylo spíš konceptuální umění, jako, jak jsem ho znal. Samozřejmě. Už tehdy. Ono jako... taky pochopilo se to až po letech, ano. Že vlastně šlo o koncept. A Tomáši, pánové, jak se na tom s chystáním filmu, Tomáši, tak ty chystáš tenhle ten návrat domů? No, přemýšlím o cestě domů. Cesta domů. Cesta teda. Domů, závěrečný díl trilogie. Jo. Zase z lesa to, taková ta, a myslivci. Ale a... ty seš člověk, a... který občas jde do lesa sám. Přesně ukazoval, jak se ti tam potopilo. Tam... Ne, nebo mě ukazoval video, jak se mu potopilo auto. To jsem trošku nezvlád, no, jsem... On má tak rád přírodu, že jí daroval Hamra. Hamra, no, ten jsem nechal Hamra, no, ale tu řeku já přejíždím 20 let a najednou tam bylo víc vody, než... No, ale to, co jsi mě poslal, než se vešlo do auta. Než se vešlo do auta. No, ne, ale tam ještě... jsem přišel o život, o přítelkyni málem a o Hamra, no. Ne, já jsem na to koukám, on to poslal jako takový veselý žertík video a tam já koukám a najednou on s přítelkyní na střeše toho auta. Nesrozumitelný pokyn a neauto auto zmizel. Já jsem to pochopil hned, jak jako mi, jsem viděl tu fotku a jsem říkal, ježiš, a udělalo mi to jako radost. Jo. Teprve, pak jsi to odsoudil, tu řeku. To je právě ten můj humor, tohle, jo, takovej. No ne, ale jak jsi to, ty jsi jako přijížděl řeku, na kterou jsi zvyklý, s tímhletím autem, který je dělaný vyloženě na řeky. On jí původně přijížděl na vodních lyžích a tentokrát to jezdil ale autem, nebo co? V té řece vždycky je takhle vody, jo. A teď tam bylo takhle vody a nasálo to do motoru a tam jsme se zastavili v prostředku a...
Teď jsme byli vevnitř, nemohli jsme ven, nešli otevřít ty dvířka, teď ta voda stoupala takhle, tak... Ale to mi řekni. Jsem volal mobilem. A co zdával za pokyny? Komu jsi volal? Panu Webrovi, aby přijel s John Deerem a vytáhl mě. Teď tam přijel s John Deerem a říkal, já Tome, já tam nevlezu, to by mě strhlo. A traktor jak svině veliký. No, tak a najednou to auto, takhle to naše třítunový auto se takhle začalo hejbat, takhle se začalo točit a jelo po proudu. No, půl kilometru a my jsme se tam točili v tom autě. A no. Tak voda stoupala, no, no, jak v americkém filmu. A já vím, ale ty jsi chvíli myslel, že jenom nastoupala voda a auto bude stát. Já jako? Jsem myslel, že to přejedu. Nejdřív. No. No a když už jste seděli s partnerkou po prsa ve vodě, tak si volal tomu s traktorem, no. Že máš takovou nepříjemnost, že máš vodu, no. Vodu pod bradou a potřeba bys vytáhnout. No, on mi nejdřív nevěřil, že jo? No, já bych ti taky nevěřil. Já bych ti taky nevěřil. Maminka té dívky běhala po břehu a říkala, ty vrahu, vrahu! No a najednou se otevřeli, zase to auto se chytlo někde na kámen, takže zůstalo tam takhle. To, a teď se ty dvířka toho amerického hamru takhle se sami spustili, všechny čtyři. Že poznalo, že je ve vodě taky to. Poznalo, že je ve vodě, nějaký to čidlo. A my jsme vylezli na tu střechu. Ano. No. A čekali jsme na hasiče, že jo, který přijedou. No a já jsem nevěděl, co mám dělat, tak jsem měl mobil, tak jsem to natáčel, no. Tomáš Forel, Milan Steindler.